Čus, jsem Šfrinka a dneska do Šfrinka se z dalšího stěhování s Maky. Čusík. Já jsem hodně zvědavý, jak já dneska budu slyšet, protože mám mikrofon hrozně daleko od sebe, jo, jsme tady blbě dneska vymysleli, ale dneska už jdeme konečně do nový lokace, vy jste si odhlasovali, Maky, no přestaň tady dělat kraviny, ty tam budeš vidět, víš o tom? No a co? Minule jste si odhlasovali, že chcete do magického světa jako první, teda o jeden bod to tam bylo úplně to... Nic nemačkej, Ačko dávej. Middle Folkmore se tam jmenuje, to je trošku jako takový divný, ne že ne, okej. Okay. Já jsem hrozně zvědavý, jestli tady bude teda jako i nějak potom kouzit, nebo jako co to sakra bude. Nevím. Hulkama bysme to tam mohli přendat. Na jednu stranu jako jo, no. Hele, počkej, co tady máme? Máme tady tohle, a co je tohleto? Nevím, tam to je portál. Počkej, Ačko. To máme jako možná dvě stěhování najednou? Ne, to je portál. Ne, to je tower, tohle. A to jo, ale tohle je portál. Tak dobrý, i tohleto. Počkej, 17 balíků budem muset odvést, no tak jo. Jdem stěhovat nějakou magickou věž, no ježišma, to zapadne. Počkej, tam třeba nějakou knihu, abysme se tam dostali? Já nevím. Jakou knihu? Já nevím, tam to nevidíš? No, já nevím, jako co budem dělat, jak já jsem to nehrál, ale tady máš nějakou věc, hele. No já myslela, že tohle je stojan na knihu a ne, že prostě, víš, jako, počkej, jak se ukazují ty? Dobré, já ti to otáhnu. Jo, počkej, to tam rovnou mám odnést, dobré, no tak dobré, jdem se od toho začít vrhnout. Lidi, by the way, pokud by se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se samozřejmě na náš merch, co máte v popisku videjka, nebo se mrkněte na můj Instagram a jo, když tak můžete se podívat i na Maky kanál, jo, za to budem taky moc rádi. Pojď Maky, jdem odnést kouzelnou knihu. Tyjo, to je kniha. Co já jsem spadl? To nevadí. Dobře, tak znova. Tak já ti jdu pomoct. Počkej. Tudy? Jak pomoct, ty vogo, už tady... Co? Co se tady taháš takhle? Počkej, zajď tam. Zajď tam dozadu. Tak, dobré, můžem. Tak si tam zajď. Já nevím proč, ale já mám nutkání si pomáhat svým tělem, když prostě něco jsem... Jo, to je velmi divné. Počkej, co tu je za tohleto? Ale to můžu nést jenom já sám? Já tady mám... Ne, já to potočím. Jo, obešla z to? Jo, ono se to točí všechno! No, jakmile točíš jedním, tak točíš úplně kompletně vším, což je hustý. Dobře, došlo mi to už teď. Ale to nevadí, tam už nic nevím. Tady vše? Ne, počkej, něco tady je, něco tady nechala, hele. Ne, to se vy tady... Tak jdu za tebou, dobře, no. To bylo v tom ty knihovně, prostě tam se to vyto. Jo, to že vypadlo, to chápu, že už se ti nechtělo to tam dávat. Ne, já jsem vzala ten druhej. Aha, dobře, ty budeš... Už tamhle nějaká ten... Socha. No, to je takový ten chrlič, co mu říká, že jo. Protože z druhé strany vidíš, že tam něco je, ne? Nebo se netočí? Aha. Dobře, tak možná skrze tu želvu bychom mohli se někam dostat. Jo, možná... No, to vím, čekaj, tak já ti jdu pomoct. Pojď mi pomoct se sochou, s krličem, tak, tudy, tak. Dobrý. To byl fakt těžký, no. No, jako vypadá těžce. Vypadá těžce, takže dobrý. Ježiš, já zase čumím na tvoji postavu. Zas čumí v době. Hele, pak... Další socha. Tady mám nějaký trezor. Tak půjdem spolu, jo? Dobře, tak ale jako netlač se, jo, prosím. Tlačíme se spolu. Ty máš trezor, já mám sochu, co máš těžší, co je těžšího? Co je těžšího, řekl bych, že to bude na dost podobný váze. Tak nějak nám to dlouho trvá, ne, že ne? Malinko, možná jsme měli jít fakt jako spolu, ale tak... Ježišmarja, no jo, tak pojď sem, no, nazdar, ale šup, jedno a druhý. Ty by... prosím. Lekl ses? Ne. Já, mně to bylo úplně totálně jasný. Ježiš, nějaká věc padla. No, malem. Dobře, já mám baťůžek. Tak čau. Dobře. Jinak tady pak máme zase opět sochu. Ok. Ježiš, Maria, tady se nedostanu. Tam mi to musíš... Popošoupni to. Ne. Já, na druhou stranu? Druhou stranu. Tudy. A já tam vezmu ještě tu druhou... Ne, stůj. Já to sem prcnu a dám tam... Ne, kam jdeš, ty moc? Jo, počkej, sorry. Seš... Já ti můžu pomoct, hele. Mamrt. Ano, jsem. Sochu si dala blbě. Nedala, ty seš tady blbě, ty tady vůbec nemáš bejt. Šmara,
Kam jdeš? Já, proč já furt padal dolů, bože můj? Já nevím, a já tady nemůžu totiž, víš, ty musíš točit. Dobře, točíme, točíme, točíš pomalu. Točíš na druhou stranu? Točíme. Stoj! No ale co teď? Jak já se mám k tobě dostat zase? No, já ti to tam narvu všechno, ne? Dobře, narvi mi to tam. Sice to chvilku bude trvat, ale je toho dost, takže prostě musíme pomalu. Chápu, no. Ještě teda nám chybí 2, 4, 6 ještě věcí, to je docela dost, no. Tak jo, pojď. Něco tam překáží. No, dobrý? Tak. Pojď. Dobře. Dobrý, stůj. Já se musím tam dostat, tak dobře. To se tam tak. Aha, tohle je sice pro dva, co natáhnu, ale ono to bylo jako lehký. Socha, ještě pak tam mám ještě jednu sochu, co tak koukám. Typuju, že asi jako to neskineme včas, jakože na tu zlatou, nebo prostě to, ale tak to už je jedno, si myslím. No, to je, myslím si, že úplně jedno, no. Myslím si, že stejně všechny ty levely budeme dělat vždycky jako znova, jo. Rozumíš mi? No jasně. Já se tam chci dostat taky, chápeš mě? Co zase děláš? A jedna věc. Druhá věc. Ježiš, tak to už je těžká, no, to už je těžká. 4,50 bohužel, no. Teďka ti udělám větší místo. No a... Tak seš hovat? No sorry, Ježíš Maria. Já jsem teď na tebe nekoukal, promiň, no. Co teď? No nic, dostan se v obkliku. Jak se tam mám já dostat? Ježíši, v klidu. Žádný v klidu. Koukni na mojí chudák, tu želvu jsem tady. Dobrá želva. Prostě zatím vem to, co, no to je jednoduché. No já potřebuji, abys mi to tady vyjibla. Já ti to otočím. No tak honem. Jo, najednou honem. No, přesně na druhou stranu. No, teď v pohodě. Tak, jdu. Teďka jdu já. Skvělý, děkuju, no. Já mám přednost. Děkuju. Já mám těžší věc, jo, takže. Ale kdo to tam dá dřív, co? Ty nebo já, nazdár. Snad mi pomůžeš. No dobře, no, abys neřekla. Ten kousíček jsem dal, no. A můj bože. Tak schválně, kolik jsme toho teda dali. Já jsem celkem jako reálně zvědavej. No tak rozhodně jsme něco udělali. Jedna hvězdička. Tak co jinýho, co bys chtěl, že jo? Jako jo. Co se nám tady otevřela? Nějaká zase další magická věc. A to je teda... Portál. Já dobře, no, pardon. Na pokolikátý už to říkám. Portál. Nechceš mi to říct ještě jednou? Ne. Škoda. Je to port! Okej, okay, ježišmarja. Červí díra. To je taková ta díra, jako máš v městečku záhad. Jak tam furt všechno dáš, no. Že celou dobu on nemá to konec. Oh. Aha, jo, my to tam fakt budeme strkat, to je dobrý. Počkej, jako vážně? To ne, počkej, hop. No fakt, že jo, no to dá. Dobře, tak jo. Takhle, tím pádem to možná, když má vostu, ale všechno točí. To bude docela složitý, no, takhle, počkej, já tam teda pomalu jistě začnu dávat teda ty věci, které jsou pro jednoho, jo, ať se jich teda pomalu jistě teda zbavíme, no tak. Já tady beru nějaký hodiny natahovací. Strč to tam, dobrá, šup, další věc, kolik nám to ještě zbývá, ježišmarja. Já mám celku, mám to. 19 věcí, no já mám sochu. To zvládneš? To neprojdu, takže znova. Ježišmarja, socho! Jak může být sakra zrcadlo tak těžký? Sice jo, zrcadlo je těžký, jo. Ale dohaj, tady to má být... Ježiš, podělaná socha! Tak znova. Bože. Maky se sochou, ne, prostě tady s tím si musíme fakt pomáhat. Když jsou fakt ty věci úplně totálně těžký, tak bez legace my ani nestihneme projít tou věcí, takže to pak prostě nejde. Takže socha nahoře, jo. Ano, vidím. Jo. Musíme to nějak... Počkáme, tady ono se to tak pojď. Ano, přesně. Tak, tady. Ty věci jsou fakt těžký, no. Tak, co máme dál? Já jdu... Ah! Ono si to zavírá! Tam člověk se neprojde! Aha. Čom na to? A jo, otevři, dobře. Ježišmarja, ještě tady tady... Já mám tady nějakou vysokou věc. Ježiš, to bylo zrcadlo. Jejde. Ups, tak už zrcadlo není. A tak a jo. Trošku rozbité, no. To nevadí. Ježišmarja, to zrcadlo je taky tak otravný, musí být tak těžký. Já ti pomůžu. Pomůžu ti. Vidíš, teďka je jednoduchý. Co dobře. Padá mi sluchátko. Hele, já tady mám vozíček nějakou, kárku tady okay, mám. Ok, tak to vezmi. Kárkou. Nejezdí nahoru! Otevře se! Mám to, dobré. Co dál? Ježíš, má tady další věci, dvě pro dva. Knihu! Ne! Globus. Otevře se to.
Já nevím, čem je jako problém? Na, vem si globus, já si jdu pro knihu. Nebylo by jednodušší tam počkat a vzít něco jiného. Já nevím, ale co jiného. Ne, nehybej se, ne, dobrý, fuh. Jo, tady jsou nějaký pro jednoho, dobře. Ale já nechci ty... Ošušmarja, vem ty jednodušší věci. Dobře, počkej, hele, víš ty co, já to jako tady naházím. Pojď ho sem vzít, tak, dobrý. Teďko židli, no ta, ne! Nám se rozbil ten stůl! Já se to vykašlu! Otevři to! Otevři! Dobrý, konečně, tak, pojďme. Rychle, tak. Rychle, rychle. Sám, dobré, no ne! Přitahle začíná fakt štvát. Je to víc zapeklitější, jak se vám to furt mění, ta... No to jo, ale cesta. Prostě musí přestaň se hejbat! Žeš v klidu? Ne, nebudu v klidu. Pojď mi pomoct s tím stolem. Počkej. No super, takže zase nic. Bože můj, na druhou stranu. No, dobrý. Tak jo. Hele, ty se nám zrovna to tady jako dá. On se tam nevejde. Dobrý, no, vypadalo to tak. Vypadalo to tak, jsem zvědavá trošku na tu sedačku. No to bude porod. Jedna ruka, dobrý, druhá ruka. Tak a tady, hele, zahneme. Kam jdeš? Pojde, v klidu. Dobré, tak, tudy, zahneme. Běž. Je veliká. Dotáhni to. Tak super, hele, poslední tři věci, nebo čtyři, pardon. Takže tudy, tady máme harfu. Dobře, tak ji vem. No to je pro dva, no, zase, no. Tak ji zatím ber. Bo to... Ty dveře mě začínají pak jako štvát. Ty v nich nejseš. Jo, seš? To jsou jiný zase dveře. No. Ježišmá, tak sorry. Ne, ta socha je taky těžká, tak co to je? Ne, to je nějaká váza, ona ještě k tomu křehká. Dobrý, hele, nejsem na tom otočným, což je jako důležitý, aspoň jsem u těch dveří. Teďka dobře, se dobře. Otevřou a já to tím protáhnu, skvělý. Du. Hlavně to nerozbít, jo? Protáhni se, tak, dobrý. Kam jdeš, tady je to blíž. Tak. Dobrý, bohužel to teda bude mít zase jenom na jednu hvězdičku, poslední dvě. To je ta kniha. Tady, tohle, vidím a pak nějaký stolek. Pat. Super, takže zase nic, počkej, dobré. Vezmu stolek, ne dobrý, já ho taky vezmu, jo, takhle na stranu ho tady plecknu. Tak, pojď, dobré, tohle máme, tak, stolek. Maki, co tam s tím děláš? No já to tam chtěla strčit, a ne, že ty půjdeš po nějaký stolek. No ty tady budeme půl hodiny začekat. Kvůli tobě. Ty ho můžeš vzít sám. Já můžu stát za to. Ty ho můžeš vzít sám a ty to svádíš to na mě. Jo. Čom, ty nepomůžeš mě s tou knihou, ještě mi tady jiná kniha, ještě tady ty vole. Jdu ti pomoct, no to vidím, a kam jdeš ty vole úplně na blbou stranu ty vole. Ne, to voda ta postava, já jsem to dál. Ježiš, Marel. To máme to. Rád. Myslím si, že ideální čas na to skončit, jako bez agrace, jo? Tohle ještě možná horší než klasická mapa stěhování. Jo, no ty krásu. Jedna hvězdička za 9 minut. Hrozný. Jako, tohle je fakt náročný. Jo. Ježišmá, co se nám tu tady odemklo? Nějaký strom. Kouzelný strom. Počkej, můžeš jít tady do těch? Ne, to se nemůžeš. Pak otevře. Tady máš... fakt... Ty jsi to rozbil. Dobře, vejce. Počkej, já jsem jenom zvědavý, jak bude vypadat ten strom kouzelný, jo? Jako hrozně... Proč jsi zvědavý? To si máš nechat. No dobře, no. Jsme všichni zvědaví, ale musíme to nechat na příště, vem. Dobře. Ježíš, tam byl ještě nějaký Yoda, no to je to. Kam zase jedeš? No pryč, protože už to rád nebudem, ne? Já myslel, že budeme pokračovat v týhletý. Že to snad uděláme všechno, ne? Všechny ty sty. Jako dneska. Ne. Příštím dílem. No to jo? No, tak nemusíš jezdit snad pryč, ne? No nic, radši to asi nebudeme řešit. Myslím si, že nám to dneska fakt jako stačilo. Rozhodně. Takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se příště. Tak zatím, čus. Čus.